Peugeot Rally Cup Česká republika se v sezóně 2019 vyznačuje tím, že nikdy předem nevíte, kolik posádek se postaví na start a už vůbec ne, kolik jich uvidí cíl. Závody jsou náročné, dění na trati dramatické a výsledky ošidné. Dosud aspoň platilo, že nakonec vyhrávají René Dohnal s Romanem Švecem. Na rally Hustopeče padlo i toto pravidlo. Do závodu nastoupilo 7 posádek. Chyběl Gargulák, vrátil se Vaňhara a poprvé se objevil úřadující mistr Talaš, který letos ochutnává tratě mistrovství Evropy. Když se budeme držet průběžného pořadí po 3 odjetých závodech, tak dále závodili Dohnal, Pohlídal, Kornheffer, Obadal a Kamenec. První etapa soutěže, která se koná v Jihomoravských vinohradech, polnostech a lesích, se jela večer a v noci. Na posádky jsme si počkali ve stopce za 4. toho dne poslední rychlostní zkouškou. Matěj Kamenec byl průběžně 3., ale na povídání zřejmě neměl náladu. Ostatní jezdci byli vstřícnější. Po první etapě držel první místo Jan Talaš. A tak říkali jsme, že už jsme dlouho nejeli od Kanárů, tak jsme říkali, že jsme tady mohli dojet z nějaký zbytky, co máme doma ještě, tak jedeme starý gumy a vzhledem k tomu, že by to stalo jenom startovní a nějaký doprovod sem, tak je to závod za minimální peníze a před Polskem si myslím, že to je dobrý test. Práší se hodně, je sucho dneska? Je hodně sucho, neprášilo se přes den až tolik, že bylo docela větrno, ale na předchozí rychlosti jsme dojeli Roberta Hodrosiho, nějaký problém. Jeli jsme za něm přímo v šotlině a to se prášilo hodně, ale jinak je to v pohodě. Druhý byl René Dohnal, který na Talaše ztrácel 39 vteřin. Stačí vám ten rozestup minutový, nebo by byl lepší větší tady na těchto RZ-ách? Já si myslím, že momentálně stačí ten jednominutový, na těch šotlinných úsecích se zase tak moc nepráší, takže je to docela v pohodě. A jinak dojem z první etapy? A dojem je pozitivní, jedem docela svižně. Nehoníme se úplně s těma klukama vepředu, jedeme se takový svůj vlastní závod, ale baví nás to, byli jsme teďka v boji o druhé místo, tak uvidíme, jak to dopadne. Pocit dobrý, čas asi tak dobrý není, takže celkově jsem spokojený, ty rozestupy jsou malé, uvidíme co zítra. Třetí byl Kamenec se ztrátou 13 vteřin na Dohnala a o necelou minutu za ním 4. Vaňhara. Užíváme si to, jeden pěkný čas si myslím na to, že jeden v autě po třetí. Snaží se rychle dohnat kluky mladší a jako je super, jsme spokojení. Páté místo patřilo Jiřímu Pohlídalovi. No, bylo to opožděné kvůli sanitce, takže jsme měli takovou nevýhodu, že jsme jeli trošku s chladnějším autem. A jinak noční závodění tady na Hustopečích? Noční závodní je super, akorát je špatná ta šotolina, protože to pouští po jedné minutě a potřeba by se, aby se to pouštilo aspoň po 2 minutách, protože vůbec není vidět. Šestou příčku okupoval Milan Obadal. Netrefil jsem tempo, trefili jsme něco, myslel jsem, že mám defekt. To samé se mi odehrálo tady na tom mém úseku, takže opět jsem si myslel, že jedu s defektem, tak jsem měl opatrně, říkám, už to nezahodí dneska, zítra se taky závodí. Co ta viditelnost? Teďka je úplně sucho. Jo, neměli jsme s tím absolutně žádný problém, tam nás ještě kluci pouštěli, měli tam nějakou poruchu s motorem nebo něco, hlásili nám to dopředu, serióznost od kluku, takže opravdu všechno bylo cajk. Ve výsledcích už od druhé vložky chyběl Jan Kornheffer se zaskakujícím spolujezdcem Patrikem Otrubou. Důvody k odstoupení byly zdravotní. V sobotu dorazila obrovská vedra. Zároveň foukal silný vítr a tak se prášilo ještě víc než v první etapě. Hned první rychlostní zkouška znamenala konec závodu pro další posádku Peugeot Rally Cupu. Jiří Pohlídal s Janem Kubalou museli na trati řešit velkou nepříjemnost. Bohužel asi v nějakém katu se nám vyhákl výfuk a jak jsme pokračovali, tak nejspíš nám to ohřálo olej v servu a pak od toho chytla kabeláž, takže auto zdechlo a už nejelo a začalo pak hořet. A jak probíhalo hašení, kolik vás na to bylo a kolik hasičáků padlo?
Bylo to takové hodně divoké. My jsme vytáhli hasičák, který jsme do toho vystříkali, furt to hořelo, takže ještě nám jedna posádka poskytla hasičák a pak přiběhl pořadatel, který nám dal ještě jeden, takže tři hasičáky na to padly. Jak to vypadá s autem, jak je na tom? Těžko říct, asi zhořela jenom kabeláž okolo motoru, takže to se vymění a teoreticky by to mohlo jet. V závodě pokračovalo pět dvojic, ale jen do následující RZ-ty. V ní odstoupil Matěj Kamenec s Janem Houštěm po problémech s brzdami. Zbývající čtveřice si držela pořadí, Talaš dohnal, Vaňhara Obadal. V servisní zóně před poslední sekcí třech rychlostních zkoušek jsme zastihli důležitou personu pro fungování Peugeot Rally Cupu Marka Venturiniho. Jaký má ředitel zastoupení Peugeotu v České republice vztah k motoristickému sportu? No tak velký fanda, samozřejmě. Jo, už to sleduju dlouho, podpořili jsme historicky nějaký týmy, ať to bylo Valda kdysi dávno, pak Honzu Černýmu, Filipa Mareše, takže jako míchám, je to příjemný, profese a vášeň, takže mi to vyhovuje, jo, to je velký plus. Jak jste spokojení s letoším Peugeot Cupem, už je to třetí ročník? Velmi spokojený. Vidím spousta lidí, kteří se do toho přidá. Zajímavé je, že se o tom mluví. I ty posádky, které v tom kapu ještě nejsou, přemýšlej. Protože my v podstatě jsme se už rozhodli, že i na příští rok budeme. Tak jsem přesvědčený o tom, že ten počet roste a zájemců roste, takže velká spokojenost. Říkal jste příští rok, ano. Je to projekt, který se vždycky posouvá po roce, anebo je tam nějaký dlouhodobější výhled? Nohama na zemi. Rozpočty z Peugeot Sportu z Francie jsou po každý na rok. Samozřejmě my každý rok předložíme nějakou vizi, která je 3 léta, ale potvrzený to máme každý rok, takže jsem šťastný, jsem rád, že 19 je skoro za náma úspěšně a už se pracuje na 2020. Pak uvidíme, co dál. Čtvrté místo obsadila nově složená posádka Milan Obadal a Radovan Bucha. A jezdec řešil netradiční problém. Já jsem pořád doufal, že sedím správně, ale opravdu sedím špatně, jelikož teď jsem trošku začal sportovat kapánek víc. A ty svaly si to pamatujou a hmota narostla ještě víc a prakticky ty svaly mě vadí v tom, abych já ten volant, že ho mám úplně do pravého uhla, mám ho na sobě, takže teď ještě rychle musí ho posouvat sedáky. Takže nesportovat a vykašlat se na to a nebo nejíst. Říkal Radován, že jste měl problém i s řazením nějaký? Ze čtvrky nám nejde řadit dolů, nevíme proč, z jakého důvodu, museli jsme kopat do spojky a stalo se nám to, myslím, 5x při rozjetě dokonce v jednom vracáku a tam se musel zase prokopávali jsme spojku až do jedničky, prakticky jsme tam zůstali viset, takže pořád já se s tím autem nějakým způsobem učím a tak musíme dál bojovat. No. Je to problém, který už jste měli třeba v minulých závodech, nebo to je novinka? To je absolutně novinka, s tím, že jsem se já nesetkal doposud vůbec, že u Frantíka, jak já mu říkám teď, že vůbec ze čtvrky, že bych nemohl řadit, ale vůbec nic. U tebe se velmi špatně vypisují výsledky, nebo si blbě uvádíš do výsledku listiny, že furt střídáš po vesce a nám tam chybí místo v té kolonce. Jak to bude dál? Ne, už tam zůstává Radován, už jsme vyzkoušeli spolu Vyškov a na Vyškovu už nám to začalo nějakým způsobem ta spolupráce fungovat. Také třetí jezdec pořadí poháru Peugeot Michal Vaňhara vyměnil spolujezdce. V Hustopečích startoval s Martinou Pickovou. Samotného Michala jsme zastihli v takové, řekněme, odpočinkové poloze. Únava, odpočívám, náročná rally, teplo, vyčerpanost, takže rovnám si záda. Chystáme se do poslední rundy. Ty máš teďka, že jo, poměrně čerstvé přírůstek v rodině, jestli si to dobře pamatuju. Jak se ti odjíždělo z domu a chtěli tě pustit, nebo ne? Tak samozřejmě to jsme měli domluvené. Manželka je tady, jako my to bereme jako rekreaci trošičku, takže jsou tady na hotelu a užíváme si to, takže skončí rally a já jedu za nima a víceméně tady krásně, takže budeme užívat ještě do neděle. Zůstáváte tady ještě? Vystáváme do neděle a rally je zpestření a pak rodina. Druhé místo si bezpečně drželi a udrželi René Dohnal s Romanem Švecem.
Jaký je to pro tebe závod tady? Objevil se tady Honza Taláš a jede jako blázen. Na druhou stranu tvoje pozice v Peugeot Cupu je prostě jako celkem jasná. Tak my jsme čekali, že Honza Taláš pade hodně rychle, on přece jenom je trošku jiný pilot. V podstatě ta konkurence tady je mnohem větší než na ostatních závodech, čiž jsme počítali, že se nebudeme být úplně o ty přední příčky, ale celkově se myslím zatím podáváme docela dobrý výkon, jsou tady nějaké chybičky, potýkáme se nějak na drobnýma technickýma problémama, ale jinak jako jsme jinak všechno v pořádku a škoda teďka retardu, který jsme trefili, ale to se stává při té palbě, která se tu jede. Jak je to tady s retardama? Je jich tady hodně, penalizace je tam poměrně dost připsaných, nejenom u vás, ale i u nich. Jo, retarderů tady docela dost a dávají se penalice i za obětí balíků, což není klasický retarder, takže díky tomu jsme dostali dvakrát po pěti vteřinách a ono tady na tomhle závodě a v té třídě ztratit 10 vteřin penalizace má mnohdy rozhoduje, což se znovu prokázalo, takže tak to je. Co se dělá v takovou chvíli? Podává se protest nebo jak to máte? Tak můžeme se zeptat pořadatelů, kdo na tom daném místě byl, zda je to oprávněné nebo ne. Myslím si, že to nahrávají na video, takže zpětně si to můžou dohledat. Takže tam jsme zjistili, že jsme to štrejchli pravým zadkem na Starovicích. No a teďka na té dvojce, když jste mohli se podívat, jak auto bylo očesané, tak tam to určitě neukecám. Co to udělá s tvojí psychikou, když vlastně vidíš, že ti přiskakují vteřiny navíc, které jsi tam doopravdy nenechal a ztrácíš třeba nějakou pozici? Tak nadávám sám sobě, že jsem nevím co a to byla samozřejmě moje jezdecká chyba na té druhé RZ-tě, takže to jde těžce na můj vrub a to se prostě stává, takže s tím člověk nic nenadělá, bohužel. Vítězný Peugeot 208 R2 dovezla až do cíle dvojice Jan Talaš a Vít Baďura, a to i přesto, že se jednalo o jejich první společný start. Co v tom autě vlastně je? Říkal jsi, že dojíždíš nějaké staré věci, jsou tam opravdu, nebo jsi nakonec rozhodl jinak? Podle času to nevypadá. Ne, jsou tam fakt staré věci, nebo staré destičky, staré gumy, které jedem z Loňska, máme nějaký teda z Kanáru, který jako už nemáme, ale nějak vespes jako nic nového tam nemáme. A není to riziko, jako nasadit tam vlastně věci, s kterým už teďka nejezdíš? Hele, trošku, ale tak jdeme zase přiměřeně tak, aby jsme prostě to nerozbili. Jedeme prostě hlavou, sice jedeme rychle, ale furt jakoby na nějaký hranici prostě, kde to jde. Díváš se okolo po časech, jako po soupeřích, nebo si jedeš jenom prostě pro sebe? No tak samozřejmě koukáme po časech, snažíme se tahat co nejvíc, ale tak, aby jsme to nerozbili. Měli jsme jednu malou krizi, ale zvládli jsme ji, ustali jsme ji a ztratili jsme tam 3-4 vteřiny maximálně a to bylo celý, takže zatím jdeme v klidu. Máš jiného spolujezdce, je to jednorázová záležitost, nebo čím to? A tak Ondra jede, že s Martinem Vlčkem, tak nemohl tady na to, tak jsem požádal Víťu, který jakoby čte v Suprově. Já si myslím, že jsme si sedli hezky a uvidíme, jak to prostě pojede dál, když pojedeme Bohemku, tak určitě pojedeme spolu zase. Právě Rally Bohemia bude v půli července pátým závodem Peugeot Rally Cupu 2019. Seriál uzavře v srpnu Barumček Rally Zlín, na které se budou získané body násobit koeficientem 1,5. Nic tedy není rozhodnuto. Připomeňme si, že celkově nejlepší jezdec do 25 let získá plnou podporu Peugeot Česká republika pro start na Rally Duvar ve Francii. Ve hře je stále 37,5 bodu a do Francie se tedy může podívat Pohlídal, Talaš, Kamenec a vlastně každý další mladý jezdec, který se v rámci jednorázových startů zúčastní a uspěje ve zbylých dvou závodech Peugeot Rally Cupu 2019.